Dneska ty děcka, když přijdou do toho prváku, tak ty kluci nejsou schopní vlastně ani vzít kladívko do ruky a zatlout hřebík. Jo. Takže oni projdou kolečkem, kdy si vyzkouší všechna ta řemesla stavební, který by potom jako technici měli řídit. Co všechno tomu potřebují, aby vlastně mohli si žáky od vás vzít do firmy? A nějakých 6-7 let opravdu stoupáme s počtem žáků. To si úplný pitomenství, půjdeš tak akorát naučit. Vítejte u podcastu Jako Trám. Podcastu, ve kterém se věnujeme tématu stavebnictví, řemesel a tomu, proč oboru chybí lidé. Tohle vzniklo jako doplňující formát neziskové organizace Jako Trám, kterou jsme minulý rok založili. A to všechno proto, abychom navrátili důstojnost řemeslům, naplnili učňovské obory a propojili soukromý sektor se školami. A protože se o těchto tématech často bavíme velmi do hloubky, rozhodli jsme se tyto rozhovory nahrávat a šířit povědomí o problematice dál. Vítáme vás u dnešního dílu podcastu Jako Trám, do kterého přijal pozvání pan magistr Michal Vachovec, ředitel střední odborné školy stavební v Karlových Varech. Dobrý den. Dobrý den, Děkuji za pozvání. My děkujeme, že jste přijal. Rádi, že jste tady. Pane řediteli, když se řekne řemeslo nebo učňák, jaká je představa veřejnosti versus realita? Jak to vnímáte? No, my to vnímáme tak, že ještě před pár lety byla vlastně manuální práce takovým motorem ekonomiky a to se postupně začalo měnit. Dneska vám rodiče řeknou, že ještě ta manuální práce je samozřejmě dobrá, je potřebná, setkávají se s tím, že řemeslníků je málo, ale když přijde na to dát svoje děti do školy, tak přemýšlí spíš tím směrem, jak získat co nejvyšší vzdělání, mít tu maturitu, nějaký ten titul, vysoká škola a podobně. Takže i kolikrát mají obavu třeba z těch učilišť, z toho prostředí, z toho, že se jejich děti zašpiní, že se unaví a tak podobně. Se unaví. Jako čím si myslíte, že to je? Už to trvá dlouho? Já si myslím, že to dřív za doby ještě socialismu třeba si myslím, že to bylo malinko jinak. Jako čím to je? Podle mých je tím, že těch dětí chodilo na ty učební obory daleko víc. No, daleko větší procento, nějakých třeba 70-80% chodilo do těch učebních oborů, chodili na ta řemesla, chodili se vyučit vlastně a pak teprve chodili do práce. Že? Takže dneska se ten poměr úplně otočil a těch dětí, které jdou na ty učební obory, tak je minimální počet vlastně z těch základních škol. Já nevím, my jsme se o tom bavili několikrát, mně přijde, že prostě to řemeslo je vnímaný vůbec jako naučňák, jako něco podřadného. Jo, jestli to taky tak vnímáte, že to začalo někdy možná po revoluci, kdy opravdu prostě začaly být jako víc tlak na nějaký manažerský pozice, což třeba dřív tolik nebylo. Jestli to je způsobený tímhle, že spíš ty rodiče jako hnali ty děcka do středních škol, aby měli maturitu, že když máš maturitu, nemáš nic. A tím si myslím, že jako trošku začali zabíjet, jo, to řemeslo a vůbec ty učňovské obory, jestli to je... Je to tak, no, je to tak. Ta představa, že jo, mladých je i taková, že za málo vlastně úsilí můžou dneska, že jo, při těch podmínkách, které jsou, vyniknout nějakým jiným oboru. Nemusí se tolik nadřít. Že jo. Nezašpiní si ruce tady. Nezašpiní si ruce a tak dále. No, samozřejmě projekt, který nějakým způsobem tady propagujeme, vlastně snažíme se najít cestu vlastně tomu řemeslu vrátit důstojnost nějakou, jo? Protože si myslíme, že to tomu schází a že opravdu se i na ty děcka, jo? Že mně přijde, že prostě že děcko na naučňák, jo? Ten jeho kamarád vlastně ze školy, tak prostě ho uvidí někde v monterkách, tak jako na něj bude koukat asi skrz prsty a bude se mu vysmívat, nebo mně přijde, že to vnímání vůbec celkově prostě toho řemesla, toho učňovského, že to je něco podřadného. Je to tak, no. Na těch základních školách to rezonuje, neučíš se moc dobře, půjdeš na učňák, půjdeš na nějaké takovýhle řemeslo, někdy bohužel i třeba nevědomky paní učitelky něco takového použijou, aby se ty žáci zlepšovali, aby se snažili o lepší výsledky, tak je tím snaží motivovat a přitom to zapůsobí úplně obráceně. Jo, přesně tak. To si úplný pitomenství, půjdeš tak akorát naučit. Bohužel to takhle je. Ale jo, bohužel to takhle v některých případech může být ještě pořád. Jako, pardon, já vím, že jsou výjimky. Já jsem to řešil vlastně s mojí sestrou, která na jedné základní škole, nebudu jmenovat, tak tam byl učitel, který byl naopak, prostě spíš jako
tomu klučinovi, tomu mýmu synovcovi vlastně říká, ne, ale běž na elektrikáře. Jo? Říká, je v tom budoucnost, prostě ten bal, ale je to jeden možná z těch učitelů na celé škole, který prostě spíš jako ty lidi lanařil, protože říká, hele, ty nemáš známky na to, budeš se trápit na střední škole. Jo? Prostě budeš se trápit, nemáš prostě jedničky, nebo nejseš jako matematicky, nebo čeští, jo, prostě nemáš na to, budeš se trápit, prostě u přijímaček, jo, budeš se za té škole prostě trápit, neumíš se učit, ale vidím, že jsi prostě řemeslně zručnej, běž prostě na to elektrikáře. Jo? A manželka dneska, sestra moje říká, že je mu vděčná, jo? Že prostě opravdu přesvědčil, protože taky měla v hlavě jenom to, ale musíš si udělat prostě maturitu, protože dneska bez maturity seš nic, protože to prostě v podvědomí těch lidí je hrozně zakořeněný. Je to skvělé, když ty učitelé ty děti znají a dovedou je nasměrovat, dovedou jim ukázat. No. My se snažíme dělat dny otevřených dveří, snažíme se dělat pro ně nějaké ukázky těch řemeslných výrobků, práce našich žáků, aby si přišli předem, než ještě se budou takhle důležitě rozhodovat, tak aby věděli přibližně, do čeho jdou, co ta práce obnáší, protože kolikrát to ty žáci neví, už jsou u nás přijatý na nějakém oboru, přijdou a teprve zjišťují, co který obor znamená, jaká práce se po nich bude chtít a podobně. Řekněte nám, co nabízíte za obory u vás na škole. Tak my nabízíme jeden maturitní obor stavebnictví. Jsme jediný v kraji, který tenhle maturitní obor tady u nás učí, kde důležitou složkou je už taky praxe během té výuky, takže ty maturanti projdou i určitou praxí. Oni chodí na praxi, že si sáhnou na něco rukama, nebo je to... Oni projdou takovým kolečkem, protože my máme právě výhodu, že u nás jsou ta řemesla, takže oni projdou kolečkem, kdy si vyzkouší všechna ta řemesla stavební, který by potom jako technici měli řídit. A zároveň pro ně organizujeme v prvním, druhém a třetím ročníku 14denní souvislou praxi. V tom prvním ročníku chceme, aby to bylo u nás, aby to bylo na nějaký naší zakázce, akci speciálně pro ně připravený. A ve druhém a třetím ročníku už si sami vybírají, co by chtěli potom po skončení té školy dělat. Takže jestli půjdou přímo do takové té první linie ke stavební firmě, nebo jestli půjdou do projekce třeba, nebo někam na úřad připravovat stavby, zakázky, veřejné zakázky, opravy školek a podobně, to už necháváme na nich, aby si tu praxi vybrali. A to je na 4 roky? To je 4letý obor a je ukončený maturitní zkoušku. Takže pak můžu pokračovat klidně na stavební Je to tak přibližně fakultu. na třetina těch žáků pokračuje na vysokou školu, nejčastěji ČVUT, architektura, občas nějaký jiný zaměření, že baví spíš třeba ta ekonomická složka tohohle, nebo dokonce na právo. A zhruba třetina odchází už a jdou k těm stavebním firmám, pracují v těch profesích, co dělali, a zhruba třetina nám potom třeba odchází i mimo obor. A tato třída se vám jako daří naplnit? Je o to Každý zájem? rok máme naplněnou tu třídu, Což je kolik do třídy? bereme 30. 30 žáků. To je dobrý. A z těch učňovských oborů teda, co tady kolega A z nasínil? učňovských oborů máme zedníky, instalatéry, strojní mechaniky, elektrikáře, truhláře a malíře. 6 krásných řemesel, 6 krásných profesí. A ty se snaží naplňovat, ty se daří naplňovat? Teď v současné době se daří, protože demografická křivka nám teď byla příznivě nakloněná, takže my zhruba nějakých 6-7 let opravdu stoupáme s počtem žáků. Teď v těch učebních oborech máme kolem 300 žáků. Takže nám se daří teď v prvním ročníku otevřít 5 tříd v těch 6 oborech. Takže to je za dlouhý léta, vlastně teď už to máme 3 roky po sobě, takže i kapacita naše se už začíná jako opravdu plnit, už si nemůžeme dovolit víc, ale ta demografická křivka teď půjde dolů a tušíme, že to opravdu bude propad právě v těch učňovských oborech, v těch 3letých oborech, že se naplní ty maturitní a na ty 3letý obory těch uchazečů tolik už nezbyde. Když se vrátím k tomu tématu, to předtím, tak ty třídy naplněné jsou procentuálně z děcek, který opravdu chtěli na ten učňák jít, anebo opravdu prostě šli někam, že to na ně zbylo, protože se nedostali na střední školu? Zase je to taková směsice. Potkáte se tam s žákama, kteří od prvního momentu ví, že chtějí být truhlářem, jdou si za tím a tím truhlářem se vyučí a pak pracují jako truhláři. Další část je nerozhodnutá, že to na ně tak trošku zbylo, že tedy no tak dobře, když si mám z těch profesí nějakých vybrat, tak si třeba vezmu tuhle, úplně přesně neví. A ta třetí část je opravdu, že tam se snažíme ty kluky vůbec podchytit, aby vůbec... Co tam za trest takového? Tak, ty jsou tam tak trošku za trest. Ale jako vnímáte, že prostě ty, který to chtějí dělat, je tam, jako je tam docela pěkný počet. Jo, teď v současné době jo. Kolik žáků je v tom učňovském oboru v té třídě jedný?
Tam je méně než 30. Ne, jich do 30, ale Tak jo. některé obory my plníme trošku míň, to jsou truhláři, těch máme 24, instalatérů 24 a zedníků jsme vlastně teď 2krát po sobě otevřeli celou třídu, což jsme hrozně rádi, ale není plná, nabízíme 30, ale plníme to taky tak těch 22 až 25 v tom prvním ročníku. A úspěšnost prostě ke zkoušce. Úmrtnost. No, je to těžký, no, je to těžký. Bojujeme o každého žáka, aby u toho zůstal, aby to ještě zkusil, protože ta úmrtnost je veliká, hlavně v tom prvním ročníku. No. Bohužel došlo k tomu, že si ty žáci... Kam ty děti jdou, když jako se rozhodnou, že nechtějí být u vás? Teď? No, moc možností není. Moc možností není, ale může to být z toho, že se třeba nedostali na nějaký svůj vysněný obor, chtěli být třeba automechanici, to jim nevyšlo, tak jim někdo řekl, běžte pracovat s tím kovem, běžte na zámečníka třeba, a oni teprve v tu chvíli poznávají vlastně... Že to zkouší jako znova na jinou školu, třeba od druháku půjdou zpátky, nebo spíš znova na nějakou jinou školu. To je asi ta lepší varianta, podle mě. No, nebo přestupují, hledají ten obor. Někdy bohužel to překvapení je veliký, protože přijdou do práce a zjistí, že se po nich ta práce bude chtít. Jo. Takže ono by se to dalo trošku u některých nazvat, že to je takový posun od řemesla k obrazovkám. Jo, rozumím. Takže ono se tam dá najít plno věcí samozřejmě, že jo, dneska si zapnete počítač a krásně vám tam vysvětlí, co, jak máte udělat, ale druhá věc je to opravdu podle toho udělat. Že ta manuální zručnost, prostě to vás Bohužel. ten YouTube nenaučí. No. No, já se vrátím Pro mě není dobrá zpráva. Tak je manuálně zručný, viď? Tak vy jste ještě na základních školách chodili do dílen. Teď to jsem právě chtěl říct, no. Já si myslím, že tohle je taky jedna z věcí, která chybí, jo, protože jsme se o tom bavili, se u vás byli samozřejmě na škole, že dneska ty děcka, když přijdou do toho prváku, tak ty kluci nejsou schopní vlastně ani vzít kladívko do ruky a zatlout hřebík. Jo. Já to nebudu svádět samozřejmě jenom na základní školy a na dílny, já si myslím, že ono je to i přístupem jako rodičů, jo. Protože, jo, i pro rodičů, že děda mě učil prostě ze sekeru v 8 letech, jo, mámu malem odvezli teda, ale prostě učili jsme se, dělali jsme králíkárny. Co by si teďka svýmu 9 Učil, já je učím, prostě učíme jako jsem z toho hotový, musím u toho být, ale už jenom sekeru prostě půjčím a když říkám, ale my jsme taky se mi jako nic nestalo, no, tak říkám, hlavně naučím tě základní pravidlo, jak máš stát, aby se zasekl do nohy, ale prostě dám mu to do ruky, jo. Že říkám, ono to je celkově, dneska my ty děcka máme strašný strach, za první rodiče jsou dneska starší, než bývali dřív, že jo, moje mamka měla ve 20, tak to je taky, jestli jsem ještě dítě, jo, tak to vnímá úplně jinak, jo, že vlastně přijde, že ty děcka jsou hrozně opečovávaný a vlastně nic jim ani Tapi nemáte čas, jo, ta doba je prostě taková urychlená, že ty rodiče radši dneska, tady si máš telefon, tady máš tablet, běž si radši hrát, než abych tě naučil, jak se má zatlout hřebík. Jo. Za mě je to hrozně celky jako společenský problém tohle, no, že tu dobu nezastavíme, ale aby jsme dostali prostě děcka do řemesel, tak si myslím, že i ty rodiče no hlavně ty rodiče prostě by měli ty děcka víc, tomu trošku víc. Jo, Je to přesně jak říkáte, no. Je to tak, že tam není ta ochota toho, jako je to manuální práce, unaví se tam trošičku, že jo. Ale zase to může být hezčího, když potom stavaři je něco vidět, nějaký výsledek pěkný. Přesně tak. Já v tomhle ohledu jim strašně závidím, jo, protože po mně zůstane několik set nebo možná 1000 podepsaných výučních listů, to je pravda, ale jinak hromada papírů a naplněný archivy třídníma knihama, protokolama a podobnýma věcma, ale ty kluci si můžou říct, tohle jsem dělal já, že tohle jsem stavěl já, tahle fasáda je tam moje, to jsme dělali s klukama. Že? Tyhle schody v tom rodinném baráku, prostě to jsme dělali na dílně, s tím jsme pracovali. A tahle pocit vám nezaplatí žádný peníz. Podle mě to je bezvadná záležitost. No, tohle. Určitě. Já vždycky o tom mluvím s kolegou, ne? Že prostě já jsem taky si žál na manuální práci, dělal jsem střechy a z jedné strany jsem byl nejšťastnější jako člověk, protože jsem viděl ten den, co jsem prostě udělal. Měl jsem z toho radost, byl jsem placený od metru, prostě byl jsem zaplacený od toho, co jsem udělal a bylo to jedno z nejlepších období jako v mém životě. Jo. Prostě fakt, jenom tohleto prostě ty děcka, nebo spíš ty rodiče by měli předávat těm dětem, no, tyhle ty myšlenky a ne opravdu jenom rvát prostě do oborů v nějakých maturitních, o kterých vlastně ani neví, co stejně budou dělat, jo, protože jako manažer dneska manažeruje celý svět, no, ale taky hrozně vyhořívají
a prostě střídají se. Jo. Tady si myslím, říkám to řemeslo dneska, když si uděláte, já se vracím k tomu mému synovcovi, který se učil elektrikářem, teď nastoupil vlastně do práce do jedné firmy a jsem mu říkám, za 5 let budeš elektrikář, protože samozřejmě, když se vyučíš elektrikář, ještě nejseš, máš výuční list, ale prostě musíš získat nějakou praxi. Ale po 5 letech jakýkoliv oboru seš prostě řemeslník a už nemusíš mít do konce života vlastně strach o práci. Jo. I když budeš zaměstnaný, nebo prostě třeba potom budeš podnikat, ale prostě nemusíš mít strach v dnešní době, kdy prostě opravdu, a bude se za to platit latem. Ty naši absolventi všichni můžou získat práci hned po vyučení. Určitě. To je obrovská devíza. Vy jim dokážete zajistit stavební firmu nebo nějakým výpomoc? My jim stavební firmou přímo nezajišťujeme, nasměrováváme je, protože spolupracujeme se stavebníma firmama, s továrskýma firmama, takže spolupracujeme se stavebním sdružení a s plnou firmama během té praxe. Část našich žáků, zhruba kolem 30 až 50, by se to dalo říct, je na individuálním odborném výcviku u firem už v průběhu výuky. Jo, my jim je nedáme v prvním ročníku, protože to nic neumí ještě, ale druhý a třetí ročník už souhlasíme s tím, aby šli do firem. Pokud v té firmě je pro ně všechno zajištění, jsou tam dobré podmínky, firma má tu práci dobrou, aby ji měla rozmanitou, aby to nebyla jednostranná činnost, kterou ty kluci tam dělají, aby se pak nestalo, že se vrátí a neudělají na závěreční zkoušky. Jo. Tak, na to možná navážu. Jak složitý je pro firmu tohleto vlastně si zařídit? Co všechno tomu potřebují, aby vlastně mohli si žáky od vás vzít do firmy na praxe? Nejdůležitější je vždycky chuť. To platí ve všem. Takže ta firma nejdřív musí mít chuť, musí obětovat svého zaměstnance, který se bude věnovat tomu žákovi. Musí v tom najít smysl, že si vychovají svého žáka, svého pracanta, který potom to svoje umění té firmě zase zpátky vrátí. Jo, takže to je nejdůležitější, mít někoho, kdo je schopný nejenom tu práci dobře dělat, být dobře zaplacený, ale dovést to, přenést na ty mladý, ukázat jim to, jak by se to mělo dělat a jak ta práce má smysl. A administrativně? Jako je to složitý proces? Nebo... To není složitý, my samozřejmě za ty léta už tak přibližně víme, máme nějaký okruh těch firm, se kterými spolupracujeme a do nových se rádi přijedeme podívat, jestli jsou tam všechny podmínky pro ty žáky splněný. To znamená, aby ta práce byla hygienicky, aby ta firma nedělala v takovém tom režimu 14 dní se přetrhneme, soboty, neděle, svátky, že a pak máme týden volnou, protože chlapi jezdí za rodinou a tak dále. To u těch žáků dost dobře možný není. Tam pořád je ten systém stabilní prostě. Toho týdne, kdy oni musí do školy, týdne, kdy jsou na té praxi. Musí se tam dodržovat samozřejmě ty hodiny, kdy oni pracují, přestávky a tak dále. Kolik oni můžou pracovat? V prvním ročníku 6 hodin a ve druhém a ve třetím 7 hodin. Bavili jsme se o tom, že je jako nedostatek, samozřejmě teď jsme teda na nějakém píku vlastně, co se týče počtu žáků, ale bude to horší, podle nějaký ty křivky, co jste říkal. Jde tomu třeba na pomoc kraj, státní správa? Jako jakým způsobem? To je hrozně těžký tohle. No. Státní správa si to uvědomuje, že samozřejmě jedná s těma firmama, ví, že ten nedostatek pracovníků bude. Na druhou stranu je těžký třeba tady v kraji se bavit o tom, že se zlepší podmínky pro učně na 3letých oborech, protože ten kraj celkově si nevede moc dobře ve srovnání s republikou. Takže samozřejmě všichni chtějí, aby tady všichni měli maturitu, aby jsme měli co nejvíc vysokoškoláků. Takže cílem státní správy je dostat do kraje vysokou školu do univerzitního směru, nebo ji tady založit, nebo něco takového, protože ta tu výrazně chybí podle představitelů kraje. Takže učňovské obory jsou někde úplně na spektu. Takže učňovské obory jako, jsou rádi, že tu jsou, že ta nabídka teda těch oborů je, ale že by se jednalo o nějakou významnou podporu, to se nedá říct. No. Spíš to cítí z té strany těch zaměstnavatelů, že asi tam by měl být ten impuls. Tak se ozvěte víc, že potřebujete ty zaměstnance. Že oni je do správní správy, do svý teda státní správy nepotřebují. Oni potřebují na úřad ty bakaláře a inženýry a potřebují ty lidi, kteří budou potom v těch kancelářích, aby byli vzdělaní, aby tomu rozuměli ty svý agendě. A ten domek, kde budou mít ty kanceláře, jim už holt někdo postaví. Jo, někdo, nějaký bakalář nebo vysokoškolák. No tak ona ta představa je taková, jo, protože ono to školství kolísá mezi tou představou víc podporovat technické obory anebo víc podporovat všeobecné vzdělání. A to je neustálý boj. Já se v tom školství nějakou dobu pohybuju a to jsou opravdu vlny, kdy se to přelejvá z jedné strany na druhou. Jo. Někdy přijde někdo prostě ke kormidlu a říká, že je potřeba podpořit technické obory, že jsme vždycky byli technici tady a že k tomu máme předpoklady a že bychom měli.
Druhý ten mantinel vlastně tady těch názorů je, že když má někdo všeobecné vzdělání dobrý, umí se učit, no tak si může udělat přece rekvalifikaci na cokoliv a může kdykoliv začít s řemeslem a může to kdykoliv dělat. No, ta praktická stránka v tu chvíli jde úplně stranou. Takže, a mezi tím my se jako školství neustále pohybujeme, mezi těma dvouma mantinelama. Takže jednu dobu cítíme tu podporu, víme, že jsou tam i nějaké projekty a takové věci, takže se snažíme třeba si trošku líp vybavit zařízení ve škole. A někdy jindy, když jsou takový ty všeobecní, no, tak čekáme v pozadí na šanci a vidíme, že se víc podporuje všeobecní vzdělávání, gymnázia, licea a podobně. Jak už to děláte dlouho, se zeptám. No, tak já jsem tam nastupoval jako sporták v 88. roce už. No. Takže jsem dělal vlastně takovou tu výchovu mimo vyučování. Když jsem s žákama jezdil na turnaje a na fotbálky, na hokeje, zajišťoval pro ně kroužky a takový to vyžití mimo školu. Domov mládeže, no a pak postupně jsem přesídlil do školy, teda, kde už jsem od 98. roku, no. Takže já jsem z těch hodně dlouho sloužících ředitelů v kraji. Ale máte spoustu zkušeností, no. Jak vnímáte nějaký výhled na dalších třeba 10 let? Vy jste mluvil o té demografické křivce, že jako vnímáte, že to půjde spíš dolů, ale teď to myslím ve smyslu vnímání veřejnosti o ty řemesla, jestli se to jako tady v tom nějak mění a jestli můžeme očekávat třeba, že... Trošku se to mění. Myslím, že se to trošku mění, že opravdu rodiče vidí víc smysl trošku v těch profesích, ale není to, vždycky je to taková skládanka. No, vždycky je to taková mozaika právě z těch různých názorů ze základní školy, z blízkých, kdo dovede poradit. Že? Takže vás samozřejmě, když jste dával ten příklad s tím elektrikářem, tak vás berou, protože jste v oboru, vidíte to dovnitř toho problému a víte, jak ta situace vypadá. Víte, co si třeba ty šikovní elektrikáři můžou potom vydělat, že? Po té praxi už a podobně. Takže i ty výdělky jsou tam vysoký. Ale nejde říct, že kluk po vyučení dostane někde za svý řemeslo 80 000 měsíčně. To prostě nedostane, to je jasný. A tak za mě to je stejný, když jako mám maturitu, no. vysokou školu, přijdu někam do firmy, tak taky musím nejdřív něco ukázat, že jo, taky tam nejdřív vyplním papíry, nebo pokud teda nedělám nějaký speciální obor, nejsem zubář nebo nějaký IT technik, jo, že bych psal softwary, ale Je to tak, no. já jsem nastoupil ke stavební firmě, jak jsem jako taky dostával prostě minimální mzdu, no, to je pravda. Tomu náleželo, že jsem po škole. No. Změnilo se nějak ta výuka během 10-20 let? Změnilo, i když to třeba nemusí být úplně na první pohled jasný, protože jsme ve stejných budovách, ve stejných prostorách, máme k dispozici stejné dílny, ale mění se samozřejmě ty technologie, mění se materiály, takže v tomhle se to změnilo hodně, ale na druhou stranu ten základ toho řemesla pořád zůstává, protože se zeptáte firem, jaký hledají absolventy, tak oni hledají pečlivý, přesný absolventy, aby byli rychlí, aby udělali kvalitně tu svoji práci, aby nekradli, aby se starali o své nářadí, že aby prostě po nich bylo čisto, uklizeno, byla po nich perfektní práce. Takže na tom se nic nemění. Ten základ toho řemesla je vlastně po desetiletí stejný. Já to navážu jenom spíš myšlenkou. Já si představuji, že důležitý pro těch učňovských oborů je vlastně ten mistr, že, který učí opravdu tu praktickou stránku věci. Můj vysněný mistr je prostě padesátník, jo, který vlastně celou dobu dělal někde svoje řemeslo. No, pak se rozhodl, že já chci předat něco prostě těm mladým, udělám si pedagogický minimum, jo, to asi potřebuje mít, že to tak nějaký to jsou nějaké kurzy, pardon, jestli to tady nebo co je to roční pedagogický studium, který organizuje vysoká škola, ale můžou to absolvovat dneska, aby měli plnou kvalifikaci vyučený. To znamená, nemusí mít střední školu, stačí, když mají výuční list a tady to pedagogický studium. Tak já se vrátím k tomu vysněnému mistrovi, takže máte pedagogický minimum. A teď jestli takovýhle mistři jsou na těch školách upřímně, nebo prostě jaký typ lidí vlastně jde? Jako... Je to jako všude. Jo? Je to zase skládanka, kdy prostě vy léta pracujete na tom, aby se vám ten manšaft poskládal tak, jak má. Jo? Je to jak ve sportovním týmu, kde prostě hejbete těma kuželkama, skládáte, tak stejný to je u těch mistrů.
někdo zkušený, šikovný, starší, už ne tedy 50, ale třeba 60 plus, tak vám odejde a vy ho nahrazujete. Hledáte, kdo by to těm žákům Obtížný předal. asi. Takže vy víte, že on to řemeslo umí, ale teď jak ho dokáže předat těm mladým, jak je dokáže zaujmout. Jo, takže to je neustálá denodenní vlastně práce, aby ty mistři jim ukázali, že to řemeslo má smysl, že je to pěkný, že za nima něco hezkého zůstane, ale na druhou stranu, aby jim nemazali med kolem pusy a neříkali jim, zvládneš to i s telefonem v kapse, Jo. bude to samo. Za mě on musí asi hlavně zaujmout, ne? Prostě opravdu to Je řemeslo to tak, ale na druhou stranu oni musí druhý den, co přijdou do práce, tak jsou poučení, že když k nám nastoupí, dostanou od nás vybavení veškerý, dostanou montérky, boty, ochranné pomůcky, všechno, dostanou od nás nářadí, dostanou od nás materiál, se kterým pracují, všechno mají k dispozici, ale pak už to musí vzít do ruky a musí začít něco dělat. Já to říkám, na to se zeptali z důvodu, protože samozřejmě vím, jak dneska i ty děcka se chovají ve škole trošku rozdílněji než před 10 nebo před 20 lety. Jo? Že prostě tam byla přece jenom byla tam nějaký respekt. Jo? Prostě je to i na základkách a podle mě to asi vnímáte, protože jsou ty děcka starší v pubertě. Tam je asi velký rozdíl, si myslím, jako před 20 lety, jak se děcka, a možná nejsou děcka, jsou to teenageři, kteří se chovají prostě k učitelům, jestli si dokážou, jako mají nějaký respekt k nim, nebo... Oni ten respekt mají, ale ten respekt zase musí být takový, že ten vyučující je to na něm, že? Jak si ten respekt získá, jak je dokáže k tomu přitáhnout. No. Takže i ten učitel všeobecných předmětů, tam, kde ty žáci to berou, že jo, český jazyk, no na co já to budu potřebovat, tak je taky musí něčím zaujmout. Musí jim ukázat, že je dobrý si umět něco přečíst, že je dobrý rozumět tomu textu, co se po mně chce, že je dobrý umět napsat dobrý životopis, se kterým se budu hlásit potom o práci. A tímhle způsobem jim to nějak jako dát do podvědomí se jim dostat. Já to ještě, jestli to u vás stejně třeba jako na základní škole, protože vnímám, že opravdu dneska ty rodiče jezdí s každou prkotinou jako si vlastně stěžovat na učitele. Oni nezmastí doma jako toho malého, jako jsem vždycky já dostal po hlavě, že bych když jsem něco provedl ve škole, a dneska spíš ty rodiče jdou vlastně jako omlouvat to děcko do školy, že jejich miláček přece tohle to nemohl udělat. Jestli tohle to vnímáte na té střední škole, mi přijde, že to možná je horší než na základkách. Ne, není to horší, je to prostě vývoj tohle. Jo. Ty rodiče můžou dneska omlouvat v podstatě cokoliv, když vám řeknou, že měli nějaký rodinný problémy, no tak není ve škole, jo. Ale neuvědomují si to, že se to pak na tom žákovi projeví. Jo, je to stejné, jak když si to převedete do sportu. Prostě, když někdo nebude trénovat, tak potom na tom zápase je marný. Jo. To je podobný. No. Takže s tím máme hodně problémy. Omlouvání je dost takový velký problém, kdy ty rodiče si to neuvědomují, berou děti v září a v červnu na dovolený a podobné věci. No. Já se ještě trošku zeptám na ty žáky. Mě zajímá, kolik jich, když skončí školu, kolik jich zůstane v tom oboru a kolik odchází jako úplně někam jinam, třeba řídit kamion nebo... My to nemáme úplně přesně zmapovaný. Jsou to vlastně takové kontakty, kdy ta třída si udělá skupinku, že jo, s třídním a tam si dávají ty zprávičky různý a podobně, informují se. Takže ta skupina vždycky je taková soudržná, je nějakou dobu po vyučení, takže od těch třídních ty vzkazy máme, ale je to samozřejmě tak asi na půl, no, zhruba. Polovina těch absolventů v tom oboru zůstává a většinou jsou úspěšní. Jo. Polovina potom ohlíží se po něčem jiném. Třeba tady je teď takový trend, že vlastně vysokoškoláci většinou tak, protože studují v Praze, tak zůstávají v Praze. A myslíte, že tady ty, co se vyučí, že zůstávají tady v regionu, nebo nebudou třeba, jestli máte... Chodí do Německa hodně, jo, protože jsme u hranic. Což taky pro nás není úplně ideální. Takže taky to není úplně ideální. Chodí i mimo obor, takže třeba zedníci chodí potom do Německa, do strojírenských firm k pásu. Nebo vařit, nebo pomáhat někde v hospodě, nebo něco podobného, že ty výdělky jsou tam v tu chvíli vyšší. Neuvědomují si, že když se tomu řemeslu poctivě budou nějakou dobu věnovat a zkousnou to, že jsou třeba na minimálním platu, že ta firma je zatím nemůže zaplatit, protože toho ještě moc neumí. Zkousnou to a ví, že se časem prostě vypracují v ty odborníky, kde ty platy už potom můžou být podstatně vyšší. A ještě, když je to třeba vysokoškolák nebo středoškolák, jsme tady nakousli a zjistí, že
vlastně ta manažerská pozice nebo toho prostě nebaví a chtěl by se vrátit k řemeslu, to jemu stačí potom, aby třeba si otevřel živnost, potřebuje nějaké rekvalifikační nějakou zkoušku. To se dá taky dělat u vás, nebo jak to funguje tohle? Dá se to dělat u nás, je to takový systém národních kvalifikací, kdy vlastně v každém oboru si může každý mimo ten vzdělávací proud zajistit vzdělání v tom oboru. No. Takže když by mě ve 30, 40 napadlo, že budu truhlářem, tak ta cesta existuje. A to je jak dlouho třeba? Záleží na tom, jak hodně si ten uchazeč bouchne do stolu a jak hodně si řekne, že si na sebe naloží, naučí se, doplní si tu praxi. To je dálkový studium, jo? Třeba dálkově, že prostě je to samostatný vlastně takový studium a jenom systém dílčích zkoušek, který po složení několika těch dílčích zkoušek vyvrcholí tím, že si k nám může dát přihlášku na závěrečnou zkoušku a dostane výuční list, aniž by byl jednu jedinou hodinu u nás ve škole. To je zajímavý. No. Jsou tam autorizované osoby na to přímo, který to osvědčují, takže ta možnost je. U nás to využil, pár absolventů to využilo, ale jsou to třeba ty kluci, který, dejme tomu, spolu dělal instalatér a zedník v jedné partě, renovace koupelen. Každý si dělal svoji práci a samozřejmě se učil od toho druhého. Takže podrž mi tohle, udělej tohle, zavař to zatím, že jo, udělej mi tu trubku a zedník najednou dělal instalatérské věci a instalatér odkládal, že jo, takže ty kluci prostě dělali spolu. Jenomže pak se museli rozejít, že jo, kvůli rodině, takže jeden odcházel pryč a druhý tady zůstal a najednou zjistil, že už tu živnost na instalatérské práce nedostane, a ten druhý zase, že nedostane na ty zednický. Jo, takže ten jeden z nich prostě si potom tady tou formou vlastně šel udělat to, co už v podstatě uměl, protože on tu práci už 5 let dělal s tím kámošem, takže on plnou těch dovedností už měl, opravdu už vlastně v podstatě měl tu druhou kvalifikaci, ale neměl na ní papír, tak si ji tímhle způsobem zlegalizoval. Takže ta možnost tady je. No. Co myslíte, že by mohlo přitáhnout pozornost mladých, aby se prostě přihlašovali dobrovolně k těm řemeslným oborům? Za mě to je právě zásadní, aby ty mladí chtěli tam jít, že jo. Je to pak samozřejmě... A aby je to motivovalo to dělat. No. Přesně. Aby u toho zůstali, ale hlavně, aby u toho zůstali i následně. Aby u toho zůstali, to je i velká práce naše. To beru i na sebe, že to je velká práce škol, aby nějakým způsobem s těma žákama pracovali tak, aby vlastně je pro ten obor nadchli. Ale těžko nadchnete někoho, kdo téměř od první chvíle tam jde jenom, aby ten čas nějakým způsobem strávil. V hlavě má to, že stejně bude řídit kamion, a že jenom čeká do těch 18 nějakým způsobem, aby si udělal řidičák a z toho řemesla stejně uteče. Jo. Ale druhá věc je ta, že zase je to taková určitá mozaika, jo, která se bude skládat z toho pohledu základních škol, z toho pohledu rodičů, z té motivace žáků, z toho, co si dovedou vydělat a i potom samozřejmě z té poptávky na trhu, která bude, protože ta bude hrát ve prospěch těch řemeslníků, který bude málo. Určitě. Jo, takže to bude, jak říkám, taková mozaika a samozřejmě dobrý by bylo i zapracovat na takových těch věcech, ukázky dobré praxe, dostat k těm dětem to, co třeba se z mýho pohledu povedlo třeba ve vaření, že dneska je plno pořadů o vaření, tamhle nějaký cukrář, tamhle vařič a tak dále, samý masterchef a podobné programy. Takže to... No, jaký máte truhlář nebo něco takového? Něco takového by... Jo, to není jako špatné, to je pravda, no. I takový jako srandovní film, komedie, že jo, instalatér Stuchlovic, tak i to je jedna z věcí, která třeba nám může pomoct, že ten člověk může mít svoji práci, svůj život, že si ostatní lidi váží, protože jim prostě přijede něco spravit a udělat a tak. No. No, je potřeba udělat nějakou osvětu, no, opravdu. Prostě Takže tohle si myslím, že by pomohlo. Na druhou stranu, ať to nejsou jenom takové reklamní štěky toho typu pojď, skvěle si vyděláš, ale nebudeš muset nic dělat. Ne, spíš je to jako opravdu, když jsme dřív razili takovýto heslo, že to je pro pořádný chlapy, tak opravdu na tom něco je. Sáhnout si na to, možná opravdu si na to sáhnout. A... Pokusit se nějakým způsobem, my zveme základní školy k nám, každý rok toho nějaká škola využije, jdou se podívat, jdou si to ty děti vyzkoušet, jdou si něco udělat, ale my nemáme prostor na to, aby jsme tam vystřídali všechny základky. To to dělali každý měsíc, takže možná někde třikrát externě. během školního roku pro 1-2 základní školy víc toho nezvládneme. No. Že my toho času moc nemáme.
Ono, když to člověk rozpůlí na praxi a na teorii, tak my máme rok a půl na teorii a rok a půl na praxi, takže to opravdu moc není. Máte představu, kolik si ty kluci dokážou vydělat hnedka po škole a v nějakých následujících několika letech? Záleží opravdu na tom, kam se vrtnou, jo, kam je to zavané a s čím se sami spokojí. Jo, protože on může být loajální pracovník u firmy a nikdy se nepřehoupne přes nějakou hranici třeba toho mistra, který, nebo přípraváře v té stavební firmě, ale bude to schopný pracovník, který si vydělá svých 30-40 tisíc. Ale samozřejmě, aby to byl samostatný řemeslník, tak dneska si po těch klukách chce nejenom, aby to dovedli vykonat manuálně, aby udělali tu práci, ale oni jsou zároveň technikama, zároveň by měli poradit, jaký řešení zvolit, co by bylo nejlepší pro toho zákazníka. Ten zákazník se musí cítit tak, že ten řemeslník je tam jenom pro něj. Jo, takže on zároveň je takovým designérem, jo. On zároveň je tím technikem, aby mu řekl, dneska je takovýchhle tolik možností, ale tohle si sem nedávejte do toho baráku, to nevyužijete, je to za drahý peníze. Tohle by bylo pro vás optimální řešení, takhle by měl ten řemeslník být. A pokud se dostane až na tuhle hranici toho, že zároveň se stane tím designérem, technikem a tím, kdo to umí navrhnout, prokonzultovat s tím zákazníkem, podnikatelem, který to udělá, no tak tam potom ty možnosti jsou téměř neomezený. Tam jako víme o tom, že v Praze existují instalatéři, kteří řekli, že nepůjdou dělat samý hodinově, než dělají právníci. Že těch právníků už tam začíná být víc než těch instalatéřů. A oni řekli, proč bych já měl platit za právníka 3000 na hodinu a sám dělat za 5 kilo. Tak dělá taky za 3000 na hodinu. To už je zajímavé. To už je zajímavý, jo. Já jsem se ptal právě na ta rekvalifikační, že možná si půjde jako rekvalifikaci a udělá instalatér. Teď abych se bál, že se mi doma rozbije vojvodní kohoutek. No, tam usmějím, ale ono to taky v některých případech tak opravdu začíná být. No. Teď si se bál, aby si nerozváděl, že určitě bude stát právní hrozný peníze. Teď už se bojím. Že přijde o kohoutek. Takže hodně záleží na těch firmách, no, co ty firmy taky nabídnou, co těm žákům nabídnou. My se snažíme potom ve 3. ročníku, aby to těm žákům mohli přijít říct, takže jim nabízíme, ať se jdou podívat na tu naší praxi, ať přijdou, jo, protože děláme třeba rekonstrukce rodinných domků nebo děláme rekonstrukce bytových jednotek. Teď jsme taky měli asi 2 nebo 3 byty, na kterých se vystřídali kluci u nás. Takže tam ty firmy můžou přijít, můžou s náma konzultovat, můžou si vybrat ty svoje žáky, můžou jim něco nabídnout. Ale záleží, jak... Je to potřeba prostě všechno pospojit a na spousta fakturů. Já myslím, že jsme asi vyčerpali všechny otázky. Já bych jenom možná na závěr, co byste prostě třeba, jak byste nalákal ty mladý holky nebo kluky z těch základek, co byste jim nabídl? Ale napadlo, možná, kdyby těch holek tam bylo víc než teď, to by to lákalo zase ty kluky. Když tu spirálu. Jo. No, co bych jim poradil? No? Poradil bych jim, že řemeslo je opravdu dobrá volba. Dobrá volba. Je to podle mého rychlá cesta k tomu získat kvalitní zaměstnání, získat práci, který je teďka hodně. A je to i možnost prostě nějakého výdělku slušného a možnost seberealizace. Tak jo, děkujeme. Pařiděli, moc krát děkujeme. Já děkuji za pozvání. Taky děkujeme. Se uvidíme určitě do budoucna a budeme se těšit. Děkuji.